Ahojte, hezký den a vítám vás našem dalšího videa. Tak, dneska se omluvám, pro trochu stručnější a kratší než obvykle, protože klasika, přišel podzim, u nás zase všichni nechcí paní, já taky, protože odolnost jako vůči dětským bacilům nulová. Takže jenom bych rychlosti navázal na to video z minulého týdne, a doporučuji určitě na toto video mrkněte. Bylo to, hlavní téma byly vlastně CPI data a jak bude ten trh reagovat právě na to zveřejnění. A myslím si, že tohle to skrz range trading je tady krásně vidět, jak musí být ta hlava nastavená, jak musíte mít nastavené levely, jak se má chovat během tady těch, řekněme, klíčových okamžiků, kdy vlastně ten trh vypadá na absolutní apokalypsu, takže všichni absolutně extrémně bearish sentiment, potom to vypumpí zase absolutně bullish sentiment a víceméně ten range se je pořád jenom od levelu k levelu. Prostě není to trend, je to range. Tím pádem vlastně čím níž ta cena jde, tím víc by člověk měl být bullish, čím víš to jde, tím víc by měl být bearish. A vlastně v praxi to tady krásně uvidíte v tom videu, protože vlastně během těch CPI se ten trh absolutně vysypal, to znamená, ten bearish sentiment byl neuvěřitelný, ale sami víte, jak to dopadlo. Dopadlo to přesně tak, jak v range prostě bývá. Našli jsme dno. Tady vlastně ta predikce byla taková, že najdeme dno někde kolem 18460, a půjdeme otestovat ideálně jako monthly 19,7 případně daily 19,400, případně nějaký extrém třeba 20,100, kde je nějaký POC. Takže doporučuji určitě mrkněte na to a <coughs> já bych rád navázal ne ani tak na tu krátkodobou price action, spíš na na to, kde jsme řešili, že vlastně ty trhy, a jo, ty trhy, i kdyby náhodou třeba přišel nějaký, řekněme, a, kdyby přišla nějaká bear market rally nebo short squeeze a podobně, tak tady ten graf, co tady ukazuju, já ho potom hodím i do komentáře. A tady ten graf pro mě osobně je třeba z hlediska nějakého midterm v rámci nějakých těch, já nevím, 8, 12, 16 měsíců prostě nej, nejděsivější, protože tady krásně za... na to a víceméně ty grafy nám ukazují to, že vlastně pokud je v tom trhu opravdu nějaký šokový zvedání uh, úrokových sazeb, tak vlastně vemte si FED zvedne šokově úrokové sazby a čeká druhý měsíc na výsledky, ale prostě jako takže to nefunguje. Prostě tam je vždycky nějaký legging. A vlastně historicky, když si srovnáte právě tu křivku, řekněme reakce trhu versus nějaký to šokový zvyšování zazeb, tak prostě je tam zhruba prodlová cirka rok, cirka 12 měsíců. Takže to, co vlastně teďka dělá FED, tak neovlivní ten trh tak rapidně v rámci 3-4 týdnů, což vlastně on očekával, a ovlivní ho to vlastně na ten příští rok. To jsme tady řešili a víceméně Tohle video by mělo být i v návrhnosti na to, pak se podíváme samozřejmě i na levely BTC, ale rád bych tomu právě doplnil ještě pár grafů, o kterých jsem tam mluvil. <laughs> Nešímejte si gifů a takových věcí. <laughs> Miluju gify. <laughs> Víceméně v tom videu jsme to načali a tady, já to nechci přečítat, protože nemám moc, nemám moc sílu, ale mrkněte na to, pauzněte si video, pojďte se na, na, na tady ty grafy vlastně, tady je to krásně jakoby doplněné, včetně těch dat, kde vlastně je vidět, že Fed si myslí, že vlastně čím extrémně s těma sazbama půjde nahoru, tím to bude lepší a tím jakoby zabrání víc té recesi, ale fakt se může opakovat ta situace z toho roku 2007, 2008, kdy potom prostě půjde se sazbama dolů a ten trh půjde ještě víc dolů s ním. Takže to znamená pro mě osobně nejzajímavější graf je právě tohle, to jsou, to jsou ty šokový, to je to zvyšování sazeb za posledních 60 let. Mrkněte na toto, přečtěte si v byste kdybyste měli nějaké dotazy, dotazy, napište do komentářů. Tady vlastně potom uh, ta sekce, nebo vlastně kolem roku 2021 2001, to bylo to samé taky. Jo? Uh, jí... Vemte si, že vlastně earnings hlavních technologických firm, nebo celkově vlastně earnings, nebyly nějak extrašně zasažený. Ani earnings, ani... A myslím tady, ani nezaměstnanost. To znamená, ten největší průsad, jako nás teprve čeká, teď není recese. Nepodporuje to vlastně žádný graf, který definuje recesy, Kromě já nevím, procentuálního poklesu na akciových trzích, ale jako to, to pro mě osobně není nějak jako závratný, jenom procentuální pokles, protože nezaměstnanost je stále na nějakém absolutním minimu a to, že nás to nejhorší teprve čeká, právě ukazuje ta nezaměstnanost. To znamená, ano, krátkodobě nějaký short squeeze, bear market really yes, ale v rámci třeba nějakého toho roku a dál, tak si myslím, že jakoby ten, ten shitstorm teprve přijde, protože invertovaná výnosová křivka ještě nebyla, to je první znak recese v Americe, Plus nezaměstnanost nárůst a nezaměstnanost víte sami, že vlastně stále se plácá po nějakém absolutní umlovu za posledních, já nevím, 30, 40 let. Takže tohle je to pro mě absolutně nejklíčovější graf a většinou právě nějaký ten, řekněme, agresivní radikální self u SMP, když se podíváte, tak začíná, to ta modrá křivka, začíná v momentě, kdy vlastně ta nezaměstnanost narůstá. Pak teprve vlastně přichází ten finální crash, kdy z se odnáší krabice plný koprad, kapradí a vyhazují se účetní, účetní knihy na ulici a podobně, ale tohle to vlastně teprve jakoby by nás mělo čekat. Tady ten pokles vlastně je vyložený jenom pokles způsobený sazbama, není to způsobené tím, že by earnings nějak dostali extrémně za uši, takže to si myslím, že teprve přijde a doporučuji tady to pročíst. Tady to celé. Tady vlastně krásně vidět, že stále jakoby objednávky na nový zboží, Tohle je z grafu Fred, Federal Reserve Data, takový nějak ten název. Stále vidět, že nové objednávky neměly žádný extra pokles, neměly žádný dump, takže tím pádem ten trh stále ještě žije z toho, z toho kapitálu, který se uvolnil ten rok, dva zpátky, pořád ještě tam dojezd. Ale vlastně to šokové zvedání těch sazeb nás dostává fakt do extrému, který tady byl za posledních 60 let pouze 14 krát A to se vlastně ty šedé zóny jsou vždycky, kdy vlastně po, co, do, co přichází po tom šokovém zvyšování sazeb. A když se podíváte, tak vlastně skoro po každém tom šokovém zvyšování přichází recese. A to je právě ta šedá zóna. Jo, takže tohle to pročíst. Tak je táto. Kdyby cokoliv napište, je to probrané víc info, ještě vlastně probrané zde, takže ještě tak tady v tom videu. A teďka jenom v rychlosti BTC. BTC víceméně, pro mě osobně price action, naprosto lovely. Tohle se traduje jako samo. Nemá cenu moc spekulovat nad tím, jestli BTC na 30 nebo jestli BTC na 14. Prostě tohle je váš playground. Tady krásně víte, že vlastně od nějakého 18. září, my jsme se nikam extra nehnuli, tohle je náš range mezi 19, sorry, 18 500 až nějakých 19 700 a ukážu vám ty hlavní levely, protože vás bude hlavně zajímat kdy může přijít nějaký ten potenciální short squeeze nebo kdy bude potvrzený fakt jako nějaký mayhem a prostě ten trh se totálně totálně vylije jo tady ta volatilita, která se uklidnila, tak je samozřejmě hodně hodně podobná i s těma předchozíma situace má, to znamená, je to podobné, člověk si může v tuhle chvíli prostě vybrat, co se mu na to hodí napasovat, je to podobné tomuto a je to samozřejmě podobné i tomuto. Z hlediska té Paris z hlediska vlastně toho, v jaké fázi jsme. Jo, jsme pod trendovkou, máme pod sebou silný support, máme něco takového, nebo myslím si, že jsme možná i v téhle fázi, že jsme dokonce nad trendovkou z toho all time high. <coughs> Pardon. A nebo jsme víceméně tady v té fázi, kdy tady vlastně teprve přišel ten breakout. Takže Myslím si, že tady ty dva okamžiky, tady ta konsolidace na trendovkou a tady ta konsolidace na trendovkou, každý si tam může napasovat, co chce. To znamená, v té aktuální situaci si z toho můžete vzít klidně 48% dump a nebo 300% pump. Je to prostě tohle, co je stav toho trhu. To, co rozhodne, je break nějakého levelu. Prostě ten trh se musí rozhodnout, kam půjde. Jestli půjde na, řekněme, ukážu vám potom kam, ale jestli půjde do nějakého short squeeze, nějakého bear rally, anebo jestli naopak nás čeká vlastně tady to vylití a s tím vlastně by šlo i S&P a index by šel, já nevím, na 120 třeba teďka. Neřeknu vám ani, teďka víceméně nemám moc cenu spekulovat nad tím, co se z toho stane, protože uh, tady utíkají strašně pěkný trady, protože tady ty range bývají někdy strašně dlouhé. Když člověk čeká fakt na to rozuzlení, tak tady tady by třeba čekal 65 dní v, v trendu, který má 6% a víceméně ten trh se nikam za 65 dní nepohnul. Jo? Když se podíváme tady, tak tady to schodečkování a budíš, ale taky nějaký 6-7% a trvalo to skoro měsíc. Takže tady uh, vyberete si jakýkoliv směr chcete, prostě i what or Ale co je důležitější, jsou ty levely. To znamená pro mě osobně, já to obchoduju jako range do té doby, dokud jsme pod 20 400 a dokud jsme nad 18 462. Tady ty levely dva pro mě jsou absolutně hlavní. Teďka vlastně ten range, co obchodujem, tak je 19 700 až 18 800, protože krásně víte, že vlastně ten range poslední se nám smrsknul tady z toho, když to tam jako baru, tak to tady z toho se nám pomaličku smršťuje do tady toho range. Je ta trendovka, já myslím, že mám nataženou tu poslední, ale myslím si, že ta s all time high podle mě už je překonaná, ale nedá se tady bavit prostě o žádném breakoutu. Jako i když jsme nad tou trendovkou s all time high, tak tady v té price action není nikde legitimní breakout. Nic, to prostě jenom vylezlo ven. Není tam žádný překonání trendovky, není tam nic, co by extra že je to bullish, není tam nic, co by extra ukazovalo, že je to bearish. Víte tady sami krásně, jak jsou tady ty SFP, jsou tady ty extrémy na jednu stranu, na druhou stranu a ve výsledku ta cena prostě stále rangeuje. To znamená, já to hraju tak, že vlastně pokud ta cena jde na 18.8, 18.4.6, je to pro mě zajímavý ke scalp longu. Pokud se jde nad 19.4, ideálně na nějakých 19.7, je to pro mě zajímavé ke scalp shortu. To znamená vlastně tady v té pozici se, nebo tady řekněme v tomto range se hedžuju těma sama proti sobě. Nemám v plánu nabírat žádné shorty, pokud se potvrdí tento level jako support, to znamená vlastně pokud přijde breakout a close nad tímto, tak nemá cenu za mě, já neplánuju nad tímhle tím levelem žádné shorty, protože tady vidím, že není nic prostě. Tady není, tady je prostě volume gap, jo, to krásně víte, jak tady vždycky ta cena ten level propálila, takže pro mě osobně, pokud 4 hodinovka prostě uzavře na 20, 20, nad 20 400 a nevytvoří se tady nějaký prostě bearish sfp, swing tady pattern, něco jako je že vlastně breakout, propad zpátky pod tady to předchozí high, potvrzení jako rezistence, tak potom samozřejmě tohle podle mě by něco takového. Jo, to by byl potenciální bearish scénář. Ale pokud tady bude legitimní break, tak si myslím, že BTC půjde minimálně na 20 800 a potom další levely jsou už asi 4 měsíce stejný. Prostě 22 400, 23 300 až nějaký potenciální extrém 24 300. Teďka krásně víte, že volume klesá, vzniká tady nějaká, řekněme, triangulová formace, protože ta cena se pomaličku smršťuje, ten range se zmenšuje a prostě přichází k nějaké expozici Co je podle mě nejdebezpečnější tady v těch fázích je chytat ty breakouty, kdy vlastně tady z mé strany je to obchodu většinou tak, že vlastně já jsem nabíral tady snad 50 longů a snad 50 shortů za ty poslední 2-3 měsíce a, nebo možná ani ne, to je dokonce 6. září za poslední měsíc a půl tohle je prostě na trading absolutně jako goldmine, na trading je to skvělý na breakout, na breakout vstupy a pro swing trader je tohle prostě Absolutní peklo, ale nejnebezpečnější tady v těch situacích je když vlastně tady všichni sledujeme to samý, protože tady, ať si natáhnete tu trendovku, jak chcete, tak tady prostě se pomalučku blížíme k Apexu. A v tom Apexu prostě může přijít něco takovéhleho, SFP, boom, pokud se stane SFP tady, tak jako minimálně novelou, low, jo, případně někam semka. Naopak zase pokud půjdeme znovu třeba na těch 18460, to máme něco takovéhleho a návrat zpátky, tak nás to může poslat právě do toho potenciálního short squeeze. Takže pro nastavení hlavy tohle to obchodovat jako range, nechávám vždycky třeba nějakou, nějaký zbytek pozice jet, třeba 25-50% nechávám jet, kdyby náhodou. To znamená, že mám vlastně tady, tady, v tomhle tom range chci mít na obě strany vždycky otevřenou nějakou pozici, pokud to jde. Pokud to jít na všechny targety, nedá se zbyde třeba jenom short nebo zbyde jenom long, ale Nedá se. Jde o to, že vlastně třeba já strašně rád chytám tady ty breakouty, to znamená, je pro mě lepší mít menší pozici s nějakým perfektním vstupem a tu nechat jet tady k těm zbývajícím targetům, než třeba se snažit chytat ty breakouty, protože chytat není nic nebezpečnějšího, než chytat tady ty potenciální breakouty nad předchozí high. Ono to může mít, můžete mít fakt jako ty atributy nějakého breakoutu, ale prostě, pokud nevidíte fakt jako překonání toho předchozího high, konsolidaci a vytvoření higher high tak to stále může být nějaké SFP. Takže teďka bacha na to Twitter sentiment, jako ani ani nemluvím prostě. Jako Twitter netrefil ani jeden top ani jedno dno prostě za poslední 4 měsíce jako. Tady všichni byli tady všichni bearish a to se furt opakuje. Minulý týden všichni bearish, všichni na 14, naopak cena zase 18,5 a pump na nějakých 19, 9, 20 000 USD. Teďka neutrální, takže teďka ten sentiment se tam tluče, ale pokud ta cena půjde nahoru, všichni budou bullish, pokud ta cena bude, půjde dolů, všichni budou bearish. To prostě jako nepoučitelný. Proto já mám ty levely, mám strategie, jak tohle z toho hrát. Tohle je pro mě třeba v tom range, pro mě osobně obchodovat range je to nejlepší. Cítím, že to mám jakoby největší edge, ale ukážu vám ty hlavní levely, co vás co by mě mělo zajímat asi nejvíc. A tam bylo to, že vlastně pokud se potvrdí break na těch 20 400, tak nad náma jsou pouze tady ty tři hlavní levely, nebo čtyři hlavní levely. Pokud naopak uzavřeme na čtyřhodinovkách pod těch 19500 plus minus, tak tady je nějaká malinká záchranná hladina, ale zároveň pokud ten trh ranguje, já nevím, sedm týdnů už, tak tady by se muselo vytvořit nějaké třeba SFP, jo, podobně jak jsme vlastně řešili tady, pak by mohlo jít vlastně do, to, do nějakého toho short squeezu, ale jako Jakmile se tady to rozhodne, kam půjde, tak si myslím, že se to nezastaví o nějakých, já nevím, kolik to může být 5% níž. No, zhruba nějakých, no, 8, 8, 10%. Jo. Tam, jakmile se tohle to skutečně rozuzlí, tak za mě si myslím, že tady ty tři targety nejpravděpodobnější a potom případně tady ty targety nejpravděpodobnější. Jo, nechci se bavit o 12, 14 a podobně, protože máme tady tuhle daily, tuhle daily, máme tady range low, máme tady tuhle daily, tuhle daily, tuhle daily. Proto ani se nechci bavit o 30, protože stále jakoby, mně se třeba stále by se mi líbilo z pohledu té price action, když si vzpomenu na ten rok 2018, 2019, 2020, tak většinou tam fakt přišel nějaký ten skvízeček předtím, než ten trh šel na to nové low. Kor třeba po takovéhle, po takovéhle price action, přišel tam třeba nějaký jakoby skvízek na knot na novelou, ale pak ten trh prostě si došel nabrat nějaký ty pěkný shorty. A tady prostě, když se na to koukám, jak se na to koukám, tak mi se strašně líbí ta konfluence. Stále kolem těch 21 500, 21 900 plus minus, jo. Protože tady vlastně, tady nad tím jako, každý, kdo shortoval tady to dno a stále ještě má nějakou hloupou pozici odsud, tak myslím si, že stopku má prostě zde, protože tady jako není kam jinam se schovat. Jo, tady stají ty stopky jako milionkrát otestovaná hladina, to znamená logicky, každý dospekuje nad tím, že to půjde dolů. Tak ten se to podle mě vypadá nějak takto, tady není moc jako co vymýšlet tím pádem mě by se třeba stále líbilo, kdyby tady byla nějaká fakery chviličku do strany ale pak si prostě dojít třeba tady k té hladině, to by bylo úplně úplně epic takže zatím takto nemám k tomu nic nového, prostě zapamatovat nad 20400 bullish pod 18500 bearish a pod tím se vlastně otevírá pokles někam tady k těm dvou levelům takže jo z mé strany zatím takto, natočím video a začátkem týdne příštího doufám, že mi bude líp už. Ale určitě mrkněte na, na toto, je tam spoustu věcí, plus pročíst tady ten náš, tady, tady tu sumarizaci, tady si myslím, že je taky hodně věcí, ale fotka je skvělá, které stojí za zmínku. A vlastně tady byl ten poslední graf, jenom který zmíním a už to, už to odpískám. Úrokové sazby versus nezaměstnanost, kdy vlastně tady krásně vidět ta korelace, kdy ty úrokové sazby jdou dolů většinou ruku v ruce se zvýšením nezaměstnanosti. A když právě na tom předchozím grafu bylo vidět, to bylo tady, když ta nezaměstnanost jde nahoru, tak prostě S&P jde dolů. A tohle jsou korelace, které můžou trvat, ale víceméně ta korelace jsou tady jako desítky let. Takže je velká pravděpodobnost, že vlastně Fed začne utahovat ty sazby v momentě, kdy buď se stane něco ve světě fundamentálně zásadního, já nezačnu fakt jako nějaký plazákort nebo něco takového, že prostě se začne uměle, ostatní měny začnou uměle devalovat dolar, nebo já nevím, prostě. Ale tady ty vztahy jako nejde podceňovat prostě. A dokud ta nezaměstnanost je takhle nízko, tak se o recesi vůbec nemusíme bavit. Sice tam by FED přiznává, že tam došlo k nějakému, řekněme, trochu uh, uklidnění na tom trhu zaměstnanosti, ale jako oni tohle sledují prostě. A oni, oni ví, že něco musí prasknout, než ty sazby půjdou dolů. Takže tady ty grafy, když si dáte dohromady, tak tady ta korelace je to od roku 69. Od bad prostě. Bitcoin je tady kolik 10 let tak tam nějaká korelace jako ten čistě kopíruje technologické akcie, ale tady, tady, to jsou věci, které prostě většinou jsou to základní stavební, řekněme, stavební cihly celého toho trhu. A tohle se to jakoby nejde, nejde podceňovat. Takže bear market rally yes, je tady šance, protože ta likvidita nad náma stále, stále visí a je velmi lákavá. Líbil by se mi tady short squeeze, protože ten short squeeze jde o to vytvořit nějakou exit likviditu. A vlastně exit likvidita je úžasná v tom, že pokud ten trh by, se dost, by vytvořil něco takovéhleho, boom, otestování 18.8, konsolidace breakout, tady krásná konsolidace, krátká a šel semka, tak krásně vytvoříte ty exit liquiditu, protože pak jak ten trh půjde dolů, tak většina lidí, kterým vlastně ten short squeeze uteče, protože to jsou takové prostě pohyby hnusný. No tak vlastně ti všichni vám to budou chytat a budou vám vytvářet tu likviditu dolů na, na nové low, jo, protože tady prostě stále range, a tam se nekupují pullbacky, tam prostě buď v tom člověk je od začátku, nebo má nebo má člověk smůlu. To je to samé zase naopak. To samé zase vlastně naopak, pokud jsme třeba tady nabrali, tak to SFP kolem těch 2400, tak tohle je úplně krásný, jako tohle je krásný setup, protože vlastně máte breakout tady a úplně to samé v menším měřítku vytváří se long likvidita zde. Jo, to samé i na druhou stranu, ale tady je to ještě mětnější, protože tady pod náma těch levelů tolik není, tady prostě jako těch 18,5 a pod tím pouze tohle 100. A věřím tomu, že pokud to rupne, tak právě tady to je moc blízko té price action, aby nás to zastavilo, takže tady fakt riskujou, pokud by přišel nějaký long, long, squeeze, tak fakt spíš riskujou to, že se to prostě vylije někam semka, kde jsou další zajímavé levely. Takže jo, zatím takto, potom se můžeme podívat na tu price action rozebrací, můžu vám ukázat pár typů, triků, jak se tohle z obchoduje. Je to velmi easy, je to furt jenom to samé dokola, ale dneska takto. Tak jo, mějte se krásně, celé Ahojte.